Ahoj, víte, co je skvělé? Nejlepší půjčka je zpět a s ještě lepším úrokem. Můžete mě mít online do 5 minut. Bez skrytých poplatků a s předčasným splacením zdarma. A to se vyplatí. Půjčte si už od 4,69% na moneta.cz nebo na našich pobočkách. Moneta Money Bank, banka výhodných nabídek.